Tak jsem zpět u dalšího dílu. Dneska se budeme na ten redstone, že dispenser, co to tady mám být postavený. To je takový automatický návkoč. Dělá to strašný zvuk, takže jsem neletím to prosím. Tak. A mám postýlku, já si vyspinkám. A co je tady v takovýhle ty dispenser se tomu říká. A když to něco dáme, ono nám to vystřelí. Že můžete docela potíky nebo použny, který si vyrobíte, ale jenom takovýhle instant damage. Mě to teda nepomáhá, ale by to bylo vidět. Jo, to je ono. Invisibility, to znamená neviditelnost, takže já si to dám. Hop, hodí to na mě a mám neviditelnost. Jenom prostě lítá blok, koukejte, sám a jde z něj bublinky. Takže tohle to všechno dělá. A co je tohleto? To je zapojení. Tomuhle si říkám prostě opakovátko. A mám napojení na těch dispenzer. Tady tomu se říká repeater. Jak to funguje? Myslíte k tomu mít redstone takhle, dáte a ono to bliká. Teď díky tomu opakovat. Ale jak ten redstone zapneme? Jak ho zapneme? To je jednoduché. Buď si vezmete tohle, tohle, to je jedno úplně. Myslím, že štětlička, takže kopneme. Takže takhle to můžeme zapnout a dávají to repeater. A ten, když nemáčkáte čip, to je nová verze, tak to můžete posouvat. Teď ukážu další, takhle. Stlačím. A to je nakrátko teda. Nechci na to ta váčka asi, že ta dá jí nakrátko. Rychle to zmáčknete, on to ukážu tady. Tak. A už to vidí. Takže nejlepší je páčka. Jak si vykraftíme redstone repeater? Takže potřebujeme 3 hladký kmeny. Ty uděláme, když si do pece. Já musím dáme prostě takhle. Jo. Takhle, aby jsme si to uhlí zmiňovali. A charcoal to ne. Charcoal vám taky ukážu, jak se kraftí, ale je celkem k ničemu. A vypadlo nám to takovýhle ty stony. Jo, zatím ukážu, co s tím dál. Vezmu si tyčky. Tady ty redstony, aby jsme si mohli udělat tohleto. Když to udělám stack, mi to nevadí. A máme stack redstone torček. My to dáme ještě zde. Počkejte, ještě potřebujeme redstone. Nějaký redstone si nechte do zásoby. A to jsou takhle nahoru. Takhle si dáte torčky a máte redstone repeater. Teď dál. Co tam bylo dál? Tlačítko. Máme 2 druhy tlačítek. Z tady toho stoneový a dřevěný. Když uděláme stoneový, tak, že položíme buď do toho malinkého kraftícího na těch 4. Takhle. A máme button, neboli tlačítko. A jde to i u tohohle máme button. Nemění se názvem, ale vypadá každý jinak. Položím to takhle, druhý takhle. A vidíte, že každý vypadá jinak. Tak, no, co to bylo? Páčka, jo, páčka. To si vezmete takhle jedno a teď ten popraskaný den. Vezmu si tohle a máte páčku, lever, což je páčka. A je to nejlepší asi z mohlo být. A teď se koukneme na kyblíky bucket. Takže bucket si kraftíme jednoduše. Iron. Já si vezmu trošku víc. Protože buckety se dají stakovat. Takhle si můžete vyrobit 2 a máte jim v sobě, ale když je naplníte vodou, což já teď nemůžu dělat, protože mě by to zmizelo, tak prostě si, když si vezmete ještě druhý, tak ho tam nedáte.
ještě se dá do toho dát láva, která vypadá takhle. Mně to nic neudělá, ale vás by to zabilo, ta láva. To je jasný. Mlíko. To když prostě... Já si vezmu ten kyblík, obyčejný. Vezmu si krávu. To je tady ta. Zvuky. A takhle prostě teď jednu od kučky mi přijdete. Takhle se předu to jde. A to je zajímavé. K kyblíkům to je vše. No ještě. No pár minut. Takže teď k píknům. Je hodně složitý, ale my s tím hrají, takže bychom si... No. Takže... My se dáme do Enderu díky obsidiánu, který jsme si natěžili. A... tady tomu. Což je... Iron... a Flint. To vám padá z takového glívu, což je štěrk. To myslím, že hned poznáte. Jsem dám krafťák. Tady. To jsou tohle 2 bloky do vzduchu, protože on by mi tady bránil tomu. Tak, Flint and Steel, co vezmu takhle. Jo, ne ten první kos. A máme Flint and Steel. Tady to. A tím si zapálíme portál. Myslím, že tady to bude mít víc partů. Jo. Dobrý. A tady to. Tady ty dva, tady asi nemusíte dávat. Já si sem dám tohoto. To jen takhle seženete to, seženete jenom tam, kde máme řeknu pod, takže mám dávno dalšího dílu. Jde to sehnat. Tak. A máme portál. Zkusme do něj. Už to chvíli trváte, jo? Takže my už tady vidíme červenou. Vidr. Jak zkonzumujete? Takže tu máme vidr skeleton. Z nich může padnout její hlava. Je to obyčejný skeleton, toho si nepřijmete. Takže to můžu dát. Tady ten kamenný meč. Svoji hlavu, uhlí a kosti. Takže zabijeme tady ty dva. Diamond swordem. Takže dál nám kosti. A nyní můžete mít takzvaný enchant, aby se vám vůbec spadla ta hlava. Je 30 možností nějak. A vypadá to potom jako takhle. Potřebujete? Jasně. Čau. Tak. Vezmete si tady to. To se jmenuje Soul Sand. A když po něm jdete, tak opravdu to jdete jako, že by vás pomaloval. Tak, takhle si dáte poslední hlavu a máte tady vidr boss. Počkejte, až se na to on bouchne. A oni se dalšího vardu. Kde si to dovysvětlíme, teda.